Afka. Come on! Kurczę, ja I need a good internet to chop. Ej, to tam na co czekaj? Na marzenku! Zapnopić! A co? Na co? Zapnopić! Dane! Pomoc! Odkud to? Ty vole, kde já si zadu? Pošleme tam Jirku prvního. 3, 2, 1. Do prdele. Hof Jutal. Kámo, to je debil ty vole tohle. Mluv na hlas ty debil. Debil. Jirko, už drž hubu. To vypni tu sračku. Mě se nevolí. Jirka běží. Piče. Jirka běží. Kurva! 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 Ty debile, Jirko, skurveně! Když tady je Jirka, tak musíme radši vzdálenost držet. To byl on! To byl on! No, jasně, jasně. Ty to točil. Já ještě Jane! Serem na Jirku. Ne! Aj kunda. No, pojď tam. No, tak tam ti. Kámo, běž do toho tunelu. Ne, já odcházím, hele. Co? No. A dík. Zekuš mi ma. Hej, ale kámo, ty čeho Jirko, drž hubu, ooo. To je deathmatch, to není kompeťák. Portu se, dostanu. Portu se, dostanu. No řekni mi, kdo to má. Co to čujíte, ty vole, jaký daleko lidi? No píče, vole. Dane! Ačkoliv short, nebo... Kámo, pomoci! Jirko, drž hubu, prosím, už chvíli. To byste ty vole za lidi? On kempí, on se... Jirko, táhni! Zostáváme. What the fuck, you fucking faggot! Shut the fuck up, asshole, bitch! You idiot! Shut the fuck up, asshole! You gay, you gay, you gay, you gay! Fucking idiot! You are a mother! Fuck, nice English. Jak ti Jirko něco řekneš, tak on se tak nasere, že ti rozkope hlavu. No tak to, aby se prostě reagil. No. Bože. Jak to bude? Dane, řekni mu něco. Srdně. Ty hovado. To je hovne. Co ty? Kámo! Pomoc! Ne, prostě mi to... Nevyrazil. Jaká je kdo nebo? Jak malý nebo? Ej, kámo, oni se prostě bojí. Kámo. Čekuj, jak oni kempy, protože oni se bojí. Že? A jak se bojí? Oh no. Normálně, vole. Co posraný jako kotí. Mhm. A můžeš mi říct jejich identifikaci? Zadržený. To je ale ty vole... Ty vole, jo, poprtám, co to vím. Jirko, drž hubu, já se potřebuji soustředit. A já prostě, mrd. Tak mi pojď prdel, děkuji. Ty seš... Ty seš um... Ty vole, kam já na to seru? Tak čo, kup, tak tě přestaň si stěžovat. Retard. On se asi pochcal. On stojí. On stojí. Pojď sem, on tady je Jirka. Díky. Já jsem Jirkovi zachránil život, to ne. No, právě. Děkuji za velice krásný ohodnocení. Proje.
No tak, tak taky, vole. Dané? No? Tebe se to nelíbí? To je debil, ty vole. Jirko, ty byl Jesus. Mám podraženou prdě. Podraženou prdě? Jak ti ji namaže? Ti vole indulovnou. Francouzskou. Dane! No? Ty jsi to prej nepřijal. Už se to obnovuje, jo. Co řveš, ty debil? Almost broke my